Šardická výstava interspecifických odrůd vín, takzvaných pivy odrůd, byla před vojem oslav 200. výročí narození Gregora Johana Mendela. Dneska se po dvouleté pauze opět koná výstava interspecifických odrůd pod zkratkou Pivy 2002, a protože nejznámější odrůdový Hibernal, tak má dovětek Hibernal Forum. Jedná se o mezinárodní výstavu interspecifických vín, která je svým rozsahem druhá největší ve střední Evropě. A dokumentuje to třeba účast zahraničních vystavovatelů, což znamená 48 vzorků z Polska, 30 z Rakouska, 15 z Německa, 16 ze Slovenska, 12 z Francie, 1 z Itálie. Takže máme široké spektrum zastoupení. Kolik vinařství se celkem zúčastnilo? To vám nepovím, ale je tu asi 367 vzorků. Takže 255 z toho je České republiky a ten zbytek je to, co jsem říkal předcházející větě. Co to vůbec znamená, ta zkratka pivy? Je to německá zkratka odrůdy, které jsou odolné vůči houbovitým chorobám. Pane Veverko, jste vítězem Hibernalu. V čem je váš Hibernal specifický? Já si myslím, že je specifický v tom, že se nevymyká tomu, jak má Hibernal vypadat a že je chuťově vyvážený, a proto si myslím, že dostal takové ocenění, jak dostal. V jaké kategorii jste vyhrál a jak byste vaše víno popsal? Vyhrál jsem kategorii bílých vín, pivy ostatní, a jedná se o Sauvignon Gris, výběr z Hroznů, ročník 2021. Víno je vlastně takové svěží, ovocné, připomínající až citrusy, v dochuti jsou broskve, je tam docela výrazná kyselina a všechno je to vlastně zaoblené takovým vyšším zbytkovým cukrem. Jste vítězem v kategorii červených vín. Jaká odrůda vyhrála? V červených vínech se jako šampionem Hibernal Forum stala odrůda Pinot Nova, ročník 2019 z vyšší střed školy vinařsko-ovocnářské v Klosterneuburku v Rakousku. Jak byste toto víno popsal? Je to víno, které pro konzumenta by mělo připomínat Pinot Noir, to znamená burgundské červené nebo rulanské červené víno. V barvě se má projevovat více do fialových tónů, ne do červeno-cihlových, jak je u Pinot Noiru normální. Kdo je pořadatelem této výstavy? Pořadatelem je Mendelův vinařský spolek a chtěl bych jenom připomenout, že tím, že Gregor Johann Mendel působil v Šardicích a letos si připomínáme 200. výročí jeho narození, tak hrdě neseme nejenom jeho jméno, ale pobýváme ve stejných prostorách, v kterých působil v rámci augustinského kláštera. Místní výstava předchází oslavám 200. výročí narození Gregora Johanna Mendela a k této příležitosti putuje po celé republice symbolický nafukovací hrášek. Vzpomínáme 200 let od narození Johanna Gregora Mendla, který působil v Šardicích. Historie Šardic je spjata s řádem svatého Augustína, který založili augustiniáni, a augustiniáni, vlastně Šardice byly vyživovací základna augustiniánského kláštera a vlastně v Šardicích si zřídili letní sídlo, je to ta augustiniánská, naše augustiniánská rezidence. Ta augustiniánská rezidence byla vybavena vším vybavením, které augustiniáni nebo ti řeholníci potřebovali, a je doloženo, že zde Mendel se nacházel a že zde pobýval v letním měsíce. Na jeho počest doputoval do Šardic obrovský hrášek. Jak dlouho se tady zdrží a co je to vlastně za symbol? Takže hrášek je v naší obci od 9. do 23. května a je to vlastně symbol těch geogenetických pokusů s hráškem, který křížil vlastně hrášky nebo semena hrášku. A vlastně hrášek, tento obří hrášek putuje po všech místech, ve kterých Mendel působil. V rámci oslav 200 let výročí narození Johanna Gregora Mendla je v rezidenci instalována expozice, která vzpomene tohoto génia, který působil v Šardici. Srdečně všechny zvu na tuto výstavu, která bude v rezidenci až do října, do Šardických hodů. Můžete zhlédnout i expozici krojů a měřidel a vah. Srdečně všechny zvu na tradiční akce, které se v Šardici po dvou letech opět konají. To bude přehlídka mládežnických dechových hudeb, kde vzpomeneme 40. výročí založení dechové hudby Mladá muzika Šardice a dechová hudba Ištvánci.
Současně oslaví 25 let od svého založení. Přehlídka se koná v sobotu 4.6. s tím, že bude pokračovat taneční zábavou, kde bude hrát dechová hudba Tůfaranka. A za týden v sobotu se bude konat folklorní festival, které pořádá folklorní sdružení Šardičan.